Přivítal bych vás na druhém bloku našeho workshopu, který se nazývá Integrace procesů ochrany kulturního městského dědictví a městského plánování. Já se jmenuji Jaroslav Jaroš, budu tady s vámi jako moderátor. A vlastně se účastním se i toho participativního procesu tady v Praze. Moje kolegyně Roza Kašparová je architektka ze společnosti IPR. Ona se věnuje zejména veřejným prostorům a bude tady během diskuze, bude řídit tu dotazy, číst dotazy, odpovídat a moderovat celou diskuzi. A teď tedy začneme s případovými studiemi. První z Lisabonu, druhá bude z Neapole a třetí z Krakova. A rovněž uvidíme dvě videa, která, jak doufám, budou velice zajímavá. Slyšel jsem, že jsou zajímavá, tudíž se na ně těším. A první je tedy Lisabon, případová studie Ana Silva Díaz z Lisabonu a téma je projekt EU ROK Marvila, lokální identita. Takže vítejte. Takže já bych poděkovala za příležitost, že mohu prezentovat projekt z Lisabonu, který byl velmi důležitý pro naše město. Jedná se o nový přístup ke kulturnímu dědictví a je to určitý způsob plánování, metoda plánování. Jak už jsme viděli, vlastně v naší prezentaci se jedná o krok zpátky, protože my začínáme s revitalizací této oblasti a proto je vlastně ten nový přístup ke kulturnímu dědictví velice důležitý. Ale nejprve bych ráda hovořila o Lisabonské oblasti ROK a o určitých pravidlech pro projekt ROK, což je projekt z roku 2020. A vlastně tento projekt je propojen s dalšími tématy, s novou vizí kulturního dědictví a přemýšlí o kulturním dědictví jako celku, snaží se chápat historické oblasti, které jsou dynamické a vlastně při té revitalizaci se musí začínat u hmotného i nehmotného dědictví a zapojovat i občany a komunitu. Tento projekt byl vlastně velice mocným nástrojem pro rozvoj města, ale uvědomuje si, že se musí začínat u místních zdrojů a u místních komunit. Oblast Lisabonu je vlastně oblast tady toto je to historické centrum, skutečně fascinující. A pak tady máme druhou část, která je velice fascinující. A tady v té oblasti zatím jsme neměli žádné plány a začali jsme s tím plánováním. Čili ten projekt ROK má vlastně si klade za cíl řešit ty malé urbanistické problémy, tu menší problematiku. Není to běžné velkoměřítkové plánování, které je obvyklé a zahrnuje v sobě i tu účast lokálních komunit. Je tedy důležité propojit oba dva tyto aspekty, to znamená hmotné i nehmotné dědictví. A v rámci tohoto projektu jsme vlastně založili něco jako živoucí laboratoř v této oblasti. Jedná se o tuto konkrétní oblast, malá část Lisabonu. Kde, jak vidíte, je spousta starých budov, většina je opuštěných, nebo mají nějaké nové jiné využití, než dříve je to tedy
oblast, která se znovu začíná oživovat, protože v centru města je ten život příliš drahý pro obyvatele, takže oni se stěhují do této části a nějakým spontánním způsobem tuto městskou část mění a je důležité, jak si naplnit tu změnu jiným způsobem a nějakým způsobem někým pracovat se všemi těmi lidmi, s jejich vzpomínkami, tak, aby oni vlastně o tu změnu sami stali. Čili tento projekt je skutečně ambiciozní. Snaží se vlastně vybudovat celou novou část města, ale společně s těmi lidmi, na základě jejich vzpomínek. Čili obě tyto věci jsou důležité pro, řekněme, nové město a je důležité to propojit, je tady propojit staré i nové části Lisabony, protože v Lisabonu máme obojí, máme staré části dědictví historické, ale i nové a tyto různé části se jaksi překrývají. Máme tam části, kde jsou kláštery, paláce, ale i průmyslové části. Je to tedy velice důležité, ale tady ta nová část byla velmi blízko toho městského centra. Ale zahrnuje to velice důležité aspekty, protože vlastně řeka byla ta linie, která propojovala novou i starou část města. A bylo to důležité pro ty dvě městské části Beato a Marvilla. To původně bylo tedy v minulém století. Viděli jste, jak to vypadalo v minulém století a tady vidíte obrázky současné. Samozřejmě my máme i vzpomínky, víme, jak to vypadalo, jak vypadal ten přístav původně, ale k tomu rozvoji městskému došlo velice rychle, jak vidíte, během toho minulého století. Hodně věcí se změnilo, protože ty paláce, měli jsme tedy ty paláce, ty kláštery, vidíte, jak to vypadalo vlastně v minulém století. Mnohé z nich byly opuštěné a přicházely tam rodiny někdy uprostřed minulého století, které to postupně, byly to vlastně skvoteři, kteří to osidlovali. Ale tady vidíte nové budovy. Vlastně je to pro nás příležitost vybudovat něco jiného. A i když nikdy nesmíme zapomínat na ty lidi, kteří tam žijí, to znamená, musíme to celé zorganizovat nějakým novým a senzitivním způsobem. Máme také vzpomínky na zemědělské aktivity, ke kterým tu docházelo. Přestože vlastně dneska už je to městská část, městská oblast, tak dříve se tam pěstovalo zemědělství. Takže lidé vlastně pocházejí, dá se říct, z venkova, kteří tam chtějí žít stejně jako žili, ale dnes už je to město. Musíme tedy zachovat ty jejich vzpomínky a nějakým způsobem to integrovat, aniž bychom na vzpomínky a život těchto lidí zapomněli. Také jsme tam měli závody, které byly velice aktivní v minulosti, výrobní závody. A je velice důležité zde provést změnu, protože ty výrobní prostory byly po mnoha léta opuštěny. Tady jsou nějaké fotografie z centra této části města, kde tedy jsou otvírány nové restaurace, obchody, různé umělecké galerie, probíhají zde různé festivaly. Takže takovýmto způsobem se snažíme využívat tyto prázdné průmyslové prostory a takhle jsme tedy provedli určitý posun od toho využití v minulém století k dnešnímu využití. Tady například vidíte i knihovnu, která byla zřízena v roce 2016 a
tam vlastně jsme začali ten projekt ROK, protože lidé se domnívali, že tato budova byla velice důležitá jak z hmotného, tak nehmotného hlediska, z hlediska hmotného i nehmotného dědictví. Takže pro nás bylo vlastně důležité zachovat to kulturní, ten kulturní charakter toho místa a provázat ty nové věci s těmi vzpomínkami lidí, kteří tam žili, kteří tam pracovali po celý jejich život. Takže jsme přesvědčeni o tom, že když těmto objektům přidáme novou funkci, tak vlastně na základě všech těch vzpomínek, a když je dáme dohromady, můžeme budovat další budoucnost těchto míst. Je to nový způsob pohledu na kulturní dědictví, které je pro tady tu oblast velice důležité. A toto všechno jsme museli provést velice rychle, takže jsme vlastně ty lidi, kteří tam žili, se snažili do toho všeho zapojit a z jejich prostřednictvím jsme se snažili identifikovat nebo najít identifikaci tady toho území, abychom mohli toto území lépe definovat. To byl velice významný proces. Plánování je velice důležitý, ale sbírání těch zkušeností a vlastně to, jak danou oblast vnímají lidi, kteří tam žijí, je také velice podstatné pro nové plánování a nacházení nových funkcionalit v daném prostoru. Takže my jsme prováděli takový sběr informací od obyvatel a vytvořili jsme takovou knihovnu, ve které jsme soustředili jejich vzpomínky. Tím jsme jim také zapojili do celého toho procesu tím, že poskytli veškeré možné vlastně důkazy a materiály, které se týkaly minulosti tady toho místa. Takže jsme definovali některé významné místa v tomto prostoru, protože jsme právě museli definovat ta opuštěná místa, museli jsme definovat tu ekologickou síť tohoto prostoru a také jsme museli definovat, která ta území pokračují dále ve své historii, ačkoliv se budou vyvíjet trošku jinak. A toto všechno jsme museli uvést do určitého vztahu s tou historickou částí samotného historického centra kulturního dědictví města Lisabon. A také jsme museli uvažovat o tom, že tam existují určité místní komunity a snažili jsme se předejít tomu procesu gentrifikace, to znamená, že by se toto místo stalo místem jenom pro určité vyvolené nebo bohaté lidi. Takže to byly cíle, které jsme si stanovili v tomto směru. Takže jsme si definovali, že chceme přispět rozvoji daného území, chceme pochopit a respektovat identitu daného území a také je velice důležité, aby při všech těchto krocích a takovýchto projektech bylo respektováno kulturní dědictví daného místa, dané lokality. Abychom využili ty vzpomínky těch lidí, protože tyto vzpomínky můžeme potom dále využít při budování nového charakteru tohoto místa.
také jsme se snažili znovu využívat prázdné prostory, které byly pod otevřeným nebem. To byl ten ekologický přístup. Také jsme se snažili nacházet nové využití prázdných historických budov. Zapojili jsme do toho obyvatelstvo, tak abychom měli jejich podporu a aby oni sami přispívali tomuto procesu. A také jsme vytvořili novou centralitu, to znamená středisko nebo centrum města, které mělo velice silné propojení na historické centrum města. A také bylo potřeba zajistit celkový přístup a propojení mezi jednotlivými částmi města. A tady bych vám chtěla ukázat tento projekt, takový video k tomuto projektu. V roce 2020 byl zahájen evropský projekt, který zahrnuje 32 projektů z různých evropských zemí. V Lisabonu oblast tohoto projektu zahrnuje dvě oblasti, Marvila a Beato. Ačkoliv tyto oblast se nachází blízko historického centra, tak propojení mezi těmito dvěmi částmi města bylo velice složité. A tím docházelo k určitému oddělení komunit, které v jednotlivých částech města žily. Také jsme zde viděli, že je potřeba řešit problémy, které se zde nakupily za dlouhá léta a je potřeba zvyšovat kvalitu života v této části. Takže bylo potřeba zahájit radikální rehabilitaci za pomoci jak místních, tak zahraničních investorů. V tomto kontextu projektu ROK investovalo vedení města do velké prostředky do vytváření nových možností pro veřejný život ve městě. V tomto směru zde jsme využili iniciativy k využívání opuštěných prostorů, opuštěných míst. Za druhé jsme se zaměřili na identitu místních komunit a tím pádem jsme tedy využili ty místní lidi a zapojení místní komunity a vytvořili jsme centrum této místní komunity v knihovně v části Marvila. Vytvoření tohoto návštěvnického centra bylo velice významným, protože jsme zde mohli organizovat různá setkání a schůzky se zástupci místních institucí, zástupců města, univerzit a podobně. Tito lidé se soustředili do různých týmů, které pracovali nad jednotlivými dokumenty a filmy týkajícími se místního dědictví. Také bylo velice důležité získat poznatky ohledně toho místního dědictví od místních lidí. A celá tato sbírka dokumentů je výrazným svědectvím historie tohoto místa. A toto všechno bylo vlastně využito při vytvoření té knihovny a ke všem těmto dokumentům je přístup i online. Děkujeme moc krát za váš projev a také za to video. To byla Ana Silva Díaz z Lisabonu a dalším řečníkem bude Roberta Nicia z Neapolu, koordinátor rozvojových programů a projektů v historickém centru města Neapol. Vítejte. Dobré odpoledne všem. Děkuji vám za to, že jste mě pozval na tento webinář. Jmenuji se Roberta Nicia a jsem zaměstnancem odboru městského plánování a zachování historického dědictví historického
centra města Neapol. V současné době vlastně pracujeme na dodatku k smlouvě o historickém dědictví Neapole, která byla uzavřena v roce 1995, když bylo centrum Neapole zapojeno do, nebo začleněno do seznamu světového dědictví. Neapol je jedním z nejstarších měst v Evropě a jeho současná městská struktura odráží prvky dlouhé historie města. Zde můžete vidět mapu současného města, kde ta červená část označuje to historické centrum a modře je označena část, která byla zapsána do dědictví, do seznamu světového dědictví a šedivou barvou byla označena ta nárazníková zóna. Tady můžete vidět, že historická zóna Neapol zaujímá 17 čtverečních metrů, což je mnohem více než v mnohých evropských zemích. Když se podíváme na tu plochu, tak vidíte, že vlastně plocha té zóny chráněné UNESCO je téměř 24 a představuje to asi 22% celkového povrchu, nebo celkové plochy Neapola. 37% obyvatel Neapole žije právě v této části. Takže vidíte, že je to velice silně zalidněná oblast. Takže když se podíváme na toto kulturní dědictví, tak vidíme, že je zde velké procento obytných budov, které a to centrum je charakterizováno velice širokým spektrem různých aktivit. A také zde je velká část nevyužitých budov, takže před rokem 1919 více než 42% budov se nachází ve špatném stavu. A zde máme také velice mnoho historických památek a v roce 2019 naše město navštívilo více než 3,7 milionu návštěvníků, což je o 13% více než v předcházejících letech. Ale to historické centrum, to není jenom ta část, kterou navštívují turisté, ale je to také část, která se vyznačuje vysokou hustotou osídlení. Je zde také vlastně velice zauštěná zástavba a také je zde nedostatek zelených ploch. Jsou zde velké problémy se svozem komunálního odpadu. Je zde vysoká frekvence dopravy soukromými osobními vozy. Také se tato část města vyznačuje vysokou mírou nezaměstnanosti, také velkým množstvím drobných krádeží, také jsou zde uplatňovány takové postupy, jako je výpalné, lichva a působí zde kamora, vlastně, mafie jako skupina organizovaného zločinu. A také zde dochází k turistifikaci. Co se týče systému řízení historického města, historického centra Neapole, tak v centru stojí jednotka nebo útvar pro koordinaci a monitoring řízení historického centra města Neapol. Takže toto oddělení koordinuje akce jednotlivých orgánů města a různých organizací a snaží se je nějak vzájemně provázat.
Takže vidíme, že když zde přicházejí různé impulzy od městské správy nebo od prefektury, tak vlastně toto město, tento orgán dále tyto otázky řeší s dalšími organizacemi. Tato struktura byla zřízena v roce 2011 a od té doby vlastně vidíme, že je zde určitá synergie vzájemné součinnosti jednotlivých orgánů v rámci jednotlivých projektů, které jsou v městě organizovány. Co se týče metodiky, tak se zaměřujeme na tři hlavní body, což je to je vlastně ochrana a zachování historických procesů, dále je to aktivace ekonomického růstu a s ním spojených procesů a dále je to vlastně změna a funkcí a funkčnosti a obnovení života v opuštěných místech. Velkým projektem je vlastně obnova historického centra Neapole, na který jsme využili i projekt nebo financování z evropských rozvojových fondů ve výši 100 milionů euro. A tady vidíte, že to je ta červená část, je označena těmi, nebo označuje ty části, kde byly tyto prostředky využity. Projekt se stává z 27 jednotlivých bodů, které se týkají historických budov, ulic a dalších otevřených veřejných prostranství toho starého města. Co se týče těch památek a toho dědictví, tak se jedná o obnovu a vlastně oživení těch historických budov a komplexů a také nacházení nového využití městských a archeologických nálezů. Zde jste viděli některé příklady tohoto dědictví. Zde tady vidíte další projekt, který se týká vlastně obnovy měst a rozvoje městských prostorů. Jednalo se o vlastně obnovu ulic, náměstí a podobně. Tyto veškeré akce se týkají také soukromých i veřejných budov. A zde využíváme určitý proces pobídek a motivací pro soukromé majitele, aby vlastně podporovali tyto projekty obnovy historického centra. Zde vlastně je také významným momentem dostupnost města a systém mobility, který je zobrazen na této mapě a vidíte, že zde dochází i vlastně k budování pěších zón a nebo zón, které jsou vyhrazeny pouze pro veřejnou dopravu. Tady vidíte také jednotlivé linky metra a veškeré ty stanice jsou vlastně znovu redesignovány tak, aby vlastně byly v souladu s tím okolím, ve kterém se nachází. V současné době vlastně ty stanice metra představují také příležitost k odhalení a představení archeologických nálezů, které se v těch místech vyskytují. V současné době také probíhá v městě program URBACT, což je program Evropské územní spolupráce. Dalším projektem, který v současné době realizujeme, je projekt Druhá šance, kterým se snažíme oživit ty opuštěné velké bývalé průmyslové komplexy a snažíme se
na nich, vlastně do nich vnést nový život a nové funkce. 73% vlastně těchto opuštěných budov již v současné době je reaktivováno v rámci tohoto projektu. A v rámci tohoto projektu se také snažíme restaurovat historické okolí těchto objektů. Takže vlastně provázanost mezi historickým dědictvím a současností je hlavním bodem tohoto programu, který se zaměřuje na vlastně oživení a revitalizaci těch historických obdobů. S tímto projektem jsme začali v roce 2005 a do této doby se velice úspěšně probíhá. Dalším projektem je projekt Urb Inclusion, který se snaží bojovat proti chudobě v těch odlehlých opuštěných městských částech. Cílem je vlastně zavést integrované nějaká městská opatření, která budou zaměřena na posílení komunit v jednotlivých částech města. A dále ještě je potřeba zmínit projekt Civic Estate, který se zaměřuje na provázání jednotlivých měst. Tento projekt probíhá v rámci sítě Urbank 3. Cílem tohoto projektu je vlastně posílit řízení veřejného řízení komunitních záležitostí tak, aby byl zajištěn spravedlivý a otevřený přístup k přijímání rozhodnutí za účasti místních komunit. A zde jsou závěrečné úvahy, které se týkají zachování historické městské struktury a vlastně zamezení toho té degradace těch měst. Je potřeba říci, že tato strategie nám umožňuje také znovu přehodnocovat základní aspekty celého procesu urbanistického rozvoje. Ve spojení zvláště s velkým nárůstem turistiky během posledních let je potřeba brát toto všechno brát v úvahu. Z druhé strany musíme také zabránit vzniku monokulturních místních ekonomik, například turistifikaci, abychom vlastně podporovali mnohem rozmanitější rozvoj města, než abychom se zaměřili pouze na jednu konkrétní oblast, kterou by v tomto případě mohla být ta turistika. Navíc je potřeba se snažit o oživení a vnesení nového využití historickým budovám a veřejným prostředstvím s tím, že tyto nové funkce musí být v souladu s současnými potřebami a očekáváními místního obyvatelstva. Proto je velice důležité vytvořit takovou strategii, která bude také odrážet i environmentální pohled a další znehodnocování půdy v daných oblastech. A posledním bodem, kterému je potřeba věnovat velkou pozornost, je otázka zapojení místních komunit, to znamená komunit v těch místech, kde se nachází to světové dědictví. A to zapojit je nejenom do procesu rozhodování, ale také do přímého řízení toho historického dědictví. Takže například, když vezmeme nějaké konkrétní historickou budovu nebo konkrétní historickou část města, tak tato budova nebo část města může být
předána do správy konkrétním místním komunitám, které však musí být, si být vědomy té výjimečné univerzální hodnoty tohoto místa a v souladu s těmito hodnoceními musí provádět správu těchto statků. Děkuji a nyní bych chtěl přivítat kolegu Irene Letitieri a požádám vás také o prezentaci. Ne, to byla naše společná prezentace. Takže vám moc krát děkuji. Já jsem byla vlastně tím řečníkem, ale kolegyně mi pomáhala tuto prezentaci sestavit. Takže vám oběma moc krát děkuji. A nyní přejdeme do Krakova. Dovolte, abych přivítal Roberta Piaskovského z Městského úřadu z Krakova. Myslím si, že na úvod máme video, se kterým bychom mohli začít. Nejsem si jist, jestli se nám podaří to video nastavit, protože jsme měli nějaké technické problémy, takže bych začal prezentaci a pokud nám zbude nějaký čas, tak se můžeme pokusit přehrát to video. Dobré odpoledne tedy, je skvělé být ve stejný čas zároveň s vámi v mé milované Praze, v mé milované Neapoli, v Lyonu, Portu, Bordeaux a dalších městech. A je skvělé, že můžeme hovořit o významných záležitostech těchto měst, které vlastně tvoří významnou součást evropské krajiny a také hovořit o správě a řízení těchto měst. Co všechno, co my v našem městě děláme, se týká toho, že pečujeme o naše město, nikoli jako o jenom, je to o tom, zda bychom o ně měli pečovat jako živoucí muzeum nebo prostředí pro život. Je to o tom, že je potřeba celé město řídit komplexně z hlediska celého prostředí, nejen toho historického centra, ale i dalších oblastí. Netýká se to od začátku pandemie, je to také o tom, jak chránit ty neocenitelné zdroje, jak zachovat tu městskou strukturu a rozvoj města a jak sladit minulost i budoucnost města a vybudovat také ten pocit nebo ten smysl sounáležitosti se městem, s městem a řešit veškerou problematiku. V roce 1978 bylo historické centrum Rakova zapsáno na seznam světového dědictví UNESCO jako jedno z prvních 12 míst a ta žádost byla velice jednoduchá. Byla to pouze mapa historického centra a taková stručný text o historii města. Nic složitého, ale od té doby se zpracovalo mnoho různých dokumentů. Například v roce 2016 výbor UNESCO pro světové dědictví přijal retrospektivní prohlášení o výjimečné univerzální hodnotě pro historické centrum Krakova. Mám trošku problémy s prezentací, vidíte ji teď? Ano, vidíme. So as you see the area covered by the inscription was is Takže ta oblast, která je na tom seznamu, tvoří přibližně 150 hektarů, což je méně než 1% celkové plochy města. A vidíte tady ty tři nejdůležitější části. Staré město s hlavním náměstím, vrch Vavel a židovské město Kazimíř. A tato oblast je tedy chráněna. A to jak celkově, tak i z hlediska těch jednotlivých objektů. A ty nejhodnotnější objekty jsou součástí registru od roku 1994.
A vlastně tato část se nazývá památník historie. A pak zde máme nárazníkovou zónu, která byla založena a schválena v roce 2010. Ta se také nachází v té historické části. A vlastně to odpovídá celému tomu systému a historickému utváření města, struktuře města v 19. století. Takže je důležité si umět představit, nebo si představit, jak důležitá byla tato část historického města i pro celé panorama města. Ta nárazníková zóna nám umožňuje jaksi chránit tuto oblast a vlastně to je zohledněno i v územním plánování a v plánech správy města. Ty dokumenty, které ustanovují ten rámec pro územní plánování starého města, jsou součástí dokumentů z roku 2010 a tento plán chrání ta panoramata, historickou krajinu, ty klíčové scénické osy daného města, půdory z jednotlivé oblasti i důležité historické budovy. Také to zavádí archeologickou zónu ochrany a také, abychom chránili obyvatelstvo toho historického města, tak i proto jsme zavedli určitá opatření. Zahrnuje to i například to, že jsme se z historického centra odstranili například parkoviště a snížili počet parkovacích míst. Krakov byl v minulosti jedním z nejrychleji rostoucích měst z hlediska akademického, obchodního i tak dále. A 29% turistů říká, že přicházejí do Krakova za památníky a historii. A to dědictví Krakova je nejhodnotnějším zdrojem pro turistický ruch. Jedná se o město, které v roce 2019 navštívilo 14,5 milionu návštěvníků, což je skutečně hodně na tak malé město. Většina z turistů tedy přichází za tím dědictvím, za atmosférou města, ale ty památky, ta historická krajina, to je skutečně křehká věc a musí se chránit. Samozřejmě to, že Krakov je tak populární mezi turisty, je velice pozitivní, ale přináší to sebou i určitou patologii, určité problémy. Například Krakov je považován za nejlepší místo pro rozlučky se svobodou a dochází k určitému zneužívání toho veřejného prostoru, a což je problém mnoha historických změn. Vidíme to například i v Praze. Vidíme, že například dochází k poškozování některých starých budov, i těch barokních, dochází k shromažďování nebo velkému hromadění lidí v restauracích, v hospodách, i v prostoru otevřeném, či to je skutečně problematické. Dochází tady k mnoha propagačním a k reklamním akcem, party a tak dále. A to tedy pro historické město není akceptovatelné, není to možné, a byl to dlouhodobý problém. Takže abychom jaksi zvrátili, nebo bylo obtížné zastavit tento proces a bylo skutečně také náročné bydlet v takovém tom místě, protože tady ta světle zelená barva ukazuje místo, kde docházelo k depopulaci, kterou potřebujeme zastavit.
to největší náměstí v Evropě například představuje takovýto problém. Čili vidíte měřítko, jak velké měřítko tohoto problému. Ale od začátku ledna vlastně vidíte, tady nebyl žádný vánoční jarmark, nic, ale vidíte, že jsou tam i okna v těch palácích, které jsou prázdné, tam zhasnuto, jsou tmavá, není tam žádné světlo. V roce 1978 ve spojení se zápisem na seznam světového dědictví byl založen speciální fond pro renovaci památek v Krakově a má to vlastně návaznost i na rozpočet kancléřství prezidenta Polska, takže každoročně se investuje z tohoto rozpočtu 7 milionů euro. A dále tento rozpočet zahrnuje i prostředky města Krakova, 1,2 milionu euro ročně. Takže to jsou skutečně prostředky, které můžeme investovat do těchto krásných míst, která už vlastně byla renovována. Také byly přijaty určité kroky, které se vážou k tomu kulturnímu parku. A to je projekt, který byl zaveden v roce 2010 na ochranu existujících památek, historického, urbanistického půdorysu města. My vlastně přijímáme konkrétní předpisy, konkrétní směrnice, které pokrývají všechny aspekty této oblasti, včetně osvětlení, povahy akcí, které se povolují, nebo akcí, které se vlastně zakazují, věci, které se zakazují, jako například obtěžování, žebrání a tak dále. To jsou věci vlastně, které zakazujeme v těchto historických oblastech a také vydáváme povolení pro pouliční umělce a tak dále. Takže po úspěchu toho kulturního parku ve Starém městě jsme to rozšířili i na židovské město, kulturní park Nová Huta a další. Nová Huta je velice zajímavý případ, velice zajímavé místo modernějšího městského prostoru, které ukazuje, jak můžeme chránit vlastně tuto takové místo architektonické krásy a historického významu. Také máme předpisy pro dopravu, pro elektromobily, segveje i další prostředky různé dopravy a regulujeme i akce v té historické části. Do roku 2019 se 157 dnů v roce konaly různé přípravy a akce, například na tom velkém tržním náměstí. Od roku 2019 tam však bylo pouze 20 akcí té největší důležitosti. A toto je i velice důležitý aspekt pro ty místní obyvatele. Po vzoru Dubrovníku nebo Amsterdamu jsme například zřídili i týmy takzvaných city helperů, kteří jsou trénovaní, školení, aby řešili určité problémy s turisty. Nicméně teď v kontextu pandemie se budou více věnovat těm obyvatelům, jejich účasti na dění ve městě. V roce 2019 jsme zřídili integrované centrum pro management kulturního dědictví v Krakově a tady pracujeme nejenom s těmi předpisy, ale věnujeme se i určitým problémům, pokud jde například o důležité profese, důležité funkce ve městě, knihkupectví, stará řemesla, místa, která by měla zachovat toho ducha a tradici města. A toto bylo velice
úspěšné. Zahrnovalo to i historická kina, například stará knihkupectví. Snažíme se podporovat stará řemesla, vánoční betlémy, velikonoční stromy a tak dále. Také poskytujeme dotace pro tradiční řemesla a programy lidového umění. Také se snažíme inspirovat různými tradičními svátky, tradicemi a historickými oblastmi. Důležité je harmonizovat a zapojovat všechny ty stakeholdery, všechny účastníky, všechny lidi, kteří se mohou účastnit těchto procesů. Snažíme se je dát dohromady a tak, aby se účastnili na těch změnách a na těch vylepšeních, která jsou viditelná. A tady, co je důležité zmínit, je samozřejmě i to propojení mezi tím dědictvím a životním prostředím a všechny ty akce, na kterých pracujeme po zákazu pevných paliv a podobně. Čili tady řešíme investice města do nových zelených oblastí, do parků. To je spojené i s programem pro nejchudší, kteří například nyní mají možnost zavést elektriku do svých domů. V nedávné době byl Krakov uznán za jedno z deseti měst s největším rozlohou zeleně, kdy ten procentuální podíl zelených oblastí je 57% z celé městské plochy. Dále tady máme program klimatické čtvrti v té židovské čtvrti, který jsme tedy zahájili v letošním roce, a to zahrnuje omezené oblasti, určité omezené zóny dopravy, rekonstrukci ulic, cyklistické stezky, zelené ulice, také revitalizaci nádraží, které se mění na tržiště. A také se věnujeme udržitelné dopravě, kde máme 250 elektrických autobusů. Také se snažíme revitalizovat ty staré bulváry tak, aby získali novou hodnotu pro obyvatele. A to v rámci toho tvoříme i velmi populární místo pro to, aby se lidé mohli věnovat sportu. Tady Vesola distrikt je starší oblast nemocniční z 19. století. Je to 500 metrů od zóny UNESCO, takže i toto je důležité místo, které potřebujeme udržet v harmonii s tím centrem. Ale díváme se i do budoucnosti. Krakov je město, které se orientuje na budoucnosti, takže v nedávné době jsme oznámili plán na vybudování nové business zóny. Bude to oblast pro 100 000 obyvatel, bude tam 50 výškových budov. Bude se to nacházet na místě bývalého hutního závodu Nová Huta, ale ve skutečnosti je to zelená oblast s krásnými jezery, kde tedy vznikne to nové město. Město vlastně za tímto účelem založilo novou společnost, nový podnik v roce 2014, který se bude obnově této oblasti věnovat. Na závěr bych chtěl zdůraznit, že problémy zítřka nemůžeme vyřešit bez nástrojů z minulosti, které ale musí být upraveny tak, aby odpovídaly té současné konkrétní situaci v našem městě.
A samozřejmě musíme uznávat, a ta širší komunita musí uznávat i to dědictví. Čili to bude i téma kongresu, který bychom rádi zorganizovali v červnu a rádi bychom vás na tuto akci pozvali. Ale pokud jde o vlastně životaschopnost a našeho světa, to se, na toto téma se bude konat konference v Quebecu v září 2022. Ale v této iniciativě organizace Měst světového dědictví Krakov má v současné době prezidentství, takže se těmto tématům věnuji a podílí se na organizaci. Děkuji. Děkuji velice za vaši prezentaci. Slyšel jsem, že vaše video máme připravené, takže ho můžeme pustit, jestli s tím souhlasíte. Pokud na to máme čas, tak prosím, ano, spusťte ho. Cultural heritage. What is it? Kulturní dědictví, co to je? Is it the arts? And the architecture we are so keen. Je to architektura, kterou máme na mysli, mnoho ikonických budov, jejich funkce, které se vyvinuly po staletí. Některé z nich jsou dneska památkami a některé slouží lidem, kteří zde žijí a využívají je. Generace, které budovaly toto město a definovaly je provždy, nás vedou ke vzpomínce na ty volby, které ty lidi museli tehdy činit. Co je to kulturní dědictví? Je to celý řetězec změn, který nás přivedl až k dnešním dnům. Je to vlastně odezva minulých válek, konfliktů dob nadějí a jak se odrážely v těch jednotlivých památkách. A nebo je to energie lidí, kteří sem přišli, aby zde zůstali, aby zde žili, aby vlastně zde to místo navštívili a zůstali zde na generace. Je to kolektivní příběh, jehož jsme všichni součástí. Je to příběh, na který jsme hrdí a rádi jej sdílíme s celým světem, protože to jsme my. Dědictví, to jste vy. To je váš příběh. Dobré odpoledne všem. Ještě jednou vás všechny zdravím. Doufám, že jste velice dobře vnímali tyto prezentace, které pro mě osobně byly velice inspirující a já jsem našla mnoho zajímavých bodů ve všech vašich prezentacích a já bych chtěla rovnou začít s poslední otázkou. Mám jich tady plno, ale vlastně ta otázka se týká vás všech. Anny, Roberty i Roberta. Vy jste nám ukázali různé příklady plánů řízení města, řízení vlastně sousedních oblastí a podobně. A jako architekt, který pracuje pro IPR na úrovni města, tak bych chtěla vědět, kdo pro vás tyto plány vypracovává. Děláte je sami jako městský úřad městského architekta, že je vypracováváte a sami vlastně zakreslujete ty mapy, anebo na to máte nějaké výběrové řízení, kterým zadáváte určité práce, a nebo na to používáte třeba i vaši konkurenci. Takže jaký je nejužívanější způsob, jak vlastně tuto práci převádíte do papírové podoby? Takže já bych se napřed zeptala Anny. V Lisabonu
ty plány vypracováváme na magistrátu. Některé místní úřady vypracovávají své vlastní plány pro své oblasti, pro své městské části. A kolik lidí pracuje na těchto plátech jako z hlediska institucionálního? Tohle není přesně moje oblast, já jsem sice architekt, ale zabývám se tím kulturním dědictvím, ale vlastně máme mnohočetný tým a kulturní dědictví nebo skupina pro kulturní dědictví je součástí toho celkového týmu. A také vlastně se zapojeme do těch celkových procesů plánování v rámci celého města. Protože jsou to různé oblasti, ale je to velice důležité, aby vlastně i ta koncepce dědictví byla do všech těchto plánů promítána. Je to velice důležité pro lidi, kteří zde žijí, proto vlastně na tom pracujeme a já jsem také součástí tohoto týmu plánovačů a my se snažíme teda veškeré tyto plány sestavovat v rámci našeho městského úřadu nebo v rámci našeho magistrátu. To je velice zajímavé, protože my v Praze to takto neděláme. Tak Robert, jak to děláte vy? V Krakově máme také naše vlastní oddělení pro územní plánování. Je to velice silně provázáno, no, propojeno s odborem hlavního architekta města a všechny tyhle ty oddělení jsou také zase provázány s oddělením ochrany památkové péče a všechny tyto odbory spadají přímo pod primátora města. Nicméně kulturní dědictví se spadá do sféry působnosti náměstka primátora pro kulturu. Takže v tomto směru to není zas tak úplně integrované. Takže to integrované centrum, jak jsem vám ho prezentoval, má poměrně flexibilní strukturu, protože zde vlastně dochází k velice projektově orientované struktuře řízení, protože zde máme vlastně přesně definovány kompetence jednotlivých oblastí města a jednotlivých odborů a vždy organizujeme takové společné konference, kde projednáváme jednotlivé návrhy i výsledky. Velice dobře to funguje, protože se domníváme, se, že nejhorším způsobem řízení je takzvané to řízení po takzvaných silech. To znamená, kdy každá ta část funguje samostatně v té své vertikální struktuře a není v souhladu a v součinnosti s ostatními. Takže je velice důležité, aby vlastně jsme byli všichni provázáni jak na vertikální, tak především na horizontální úrovni. A abychom vzájemně vlastně projednávali a směšovali ty jednotlivé postoje, pohledy a také, abychom už se spolupracovali s univerzitami, protože v Krakově máme velice bohatý akademický život, protože máme v Krakově 22 univerzity a mnohé z nich mají skutečně velice bohaté historické dědictví. Takže tady některé ty myšlenky třeba přejímají studenti nebo profesoři univerzit a rozvíjejí dále v rámci svých diplomových prací. Také pochopitelně využíváme některé outsourcové služby. Například máme nemáme plán. Nemáme žádný masterplan pro tu zónu UNESCO, takže to může být překvapivé, ale právě pro tuhle tu zónu žádný plán nemáme. Takže se snažíme vlastně tento plán vytvořit a tento proces jsme tedy zadali vnějším dodavatelům. Roberto, co se týče Neapolu, co se týče územního plánování,
tak ty plány jsou vytvářeny v rámci naší městské administrativy. A potom ty jednotlivé plány jsou prováděny útvarem územního plánování města. Ale za posledních 10 let jsme například zjistili, že jsme měli problém se sektorální rozmělněností těch jednotlivých akcí. Když třeba jsme měli ekonomický plán a územní plán, tak oni tyhle ty dva plány spolu nebyly přímo vzájemně provázány. Takže v loňském roce naše městská rada vytvořila speciální odbor, což je odbor, který se speciálně věnuje vzájemné součinnosti mezi jednotlivými oblastmi týkajícími se života a rozvoje té zóny chráněné UNESCO. Tak, ale jsou to vlastně jednotlivé útvory v rámci magistrátu města a vlastně všechno je to provázáno s programem územního plánu, což vlastně by měl být takový program, vlastně, který integruje veškeré aspekty. A tímto se zabývá to speciální oddělení. Další oblasti jsou ty projekty URBACT. To jsou ty projekty, kde architekti nebo projektanti vlastně mají velký vliv na realizaci jednotlivých projektů. Například, co se týče metra, tak ty architekti mají velký vliv na to, jak budou vypadat ty stanice metra podobně. Takže to je vlastně zahrnuto do těch projektů URBACT. A to je něco jiného, než je vlastně to územní plánování. Takže tyto projekty se snažíme potom realizovat prostřednictvím veřejných zakázek. Takže v současné době tyto jednotlivé projekty neprovádí městská rada sama, ale vlastně máme v plánu také i tuto výkonnou část více podpořit. Mě to skutečně překvapilo, že vy všichni tyhle ty plány vytváříte sami v rámci magistrátu vašich měst. Můžete nám přibližně naznačit, kolik lidí to provádí, protože my v našem útvaru IPR nemáme dost lidí na to, abychom mohli realizovat všechny projekty, které jsou po nás požadovány. Můžete mi říct si alespoň přibližná čísla lidí, kteří jsou do toho zapojeni? Myslím si, že útvar územního plánování Neapol má asi 50 architektů a inženýrů, ale musíte brát v úvahu, že vlastně to není zase příliš mnoho na naše město, které má 2 miliony obyvatel. To není zas tak moc, to je pravda. Skutečně na mě velice zapůsobilo to, jak jste hovořili o té sektorové fragmentaci. To je velice důležitý aspekt, když jsme třeba dneska bavíme o mnohých projektech týkajících se ochrany světového dědictví UNESCO, anebo když hovoříme třeba o projektech, které se týkají vodních toků v městech, nábřeží, revitalizace nábřeží a podobně. Takže to je velice zajímavé. Také co se týče toho plánu managementu nebo plánu řízení, máme tady dneska i zástupce tohodle projektu. Takže já bych se chtěla zeptat, jak dlouho to trvalo, než jsme viděli nějaké výsledky, když tedy ten plán řízení, ten management plán byl schválen, a jak dlouho to trvalo, než jsme viděli výsledky přímo na ulicích
a podobně. Jo, jak dlouho to trvalo, než vlastně ty změny se nám podařilo promítnout do toho historického centra? Je to trvalý proces, protože teď máme téměř 200 objektů. Je se spousta problémů v těch historických oblastích souvisejících s covidem, takže je důležité, abychom byli schopni zajistit to znovu nějak řešit. Jak řešit ty historické monofunkční objekty, které mají jednu funkci, ale viditelný úspěch přichází po dvou letech, kdy každý už může vidět ten rozdíl. A my máme veškerou tu dokumentaci, tisíce obrázků, které ukazují situaci před a po. A je to opravdu úžasný proces, ale samozřejmě ten kulturní park by mělo být něco, co se neustále vyvíjí. Protože máme jiné výzvy teď. A v čase, kdy jsme to začali budovat, tak jsme měli problémy s estetikou, s hlukem, ale teď máme jiné problémy. Jak vlastně to nedělat příliš čisté, protože pokud něco je opravdu super čisté, tak to vyvolává nutkání to nějakým způsobem zneužívat zase. Takže potřebujeme tady experimentovat v této oblasti. My jsme například v těch turisticky nejexponovanějších oblastech rozmístili květináče se stromy, s rostlinami, abychom viděli, jak budou lidé reagovat. Takže to například se týkalo židovské čtvrti na jednom z těch tradičních náměstí, kde byla silná doprava a po určitých protestech jsme to změnili tak, aby si tam lidé například mohli sednout na těchto místech, čili všechno se to mění. My máme systém monitoringu, máme úzkou spolupráci například s lidmi na lokální úrovni, také spolupracujeme s univerzitami, s týmy mladých lidí na Jagellonské univerzitě. Jsou to pro nás skvělí partneři, ať jde o cokoliv, například měření toho tlaku vyplývajícího z cestovního ruchu v konkrétních částech města. Takže, abych to uzavřel, 2 roky je dost na to, abyste viděli tu změnu. A také třeba mohli změnit názor, pokud by to mělo trvat déle, protože není možné dopustit, aby si lidé mysleli, že nějaká regulace je určitý trest pro lidi. Je to nějaká taková strategie kontroly, strategie policejní, protože ve skutečnosti je to o hodnotách těch historických oblastí. To je také ta největší výzva, jak vytvořit jeden příběh pro lidi, jak sdílet stejné názory na kvalitu toho historického centra, jak pracovat na reputaci toho daného prostoru, jak vlastně vrátit ten prostor těm lokálním komunitám. A to je skutečně mnohem delší proces. To mě vede k otázce od Tomáše Budanského, předsedy řídícího výboru UNESCO u nás. Které oddělení městských úřadů, Roberte, u vás odpovídá za to integrované řízení města kulturního dědictví a jaké kompetence má ke schvalování projektu, pokud jde o ten legální právní proces a spolupráci s nevládními organizacemi a místními obyvateli? Moje pozice je, že jsem zmocněnec pro dědictví, takže vlastně koordinuji činnost těch starostů v této oblasti.
Ale je to zejména kulturní oddělení, oddělení zodpovědné za kulturu a dědictví ve městě. A my máme dotace, granty pro lokality, pro komunity, pro nevládní organizace. Můžeme je distribuovat pro účely obnovy památek, festivalů, konferencí a tak dále. To znamená, jsou to ty měkké nástroje, které máme, abychom zapojili komunitu. A to integrované centrum, integrované středisko je koncept. Není to určitá pevná struktura. To začíná u konferencí, u pravidelných kulatých stolů. A dnes už to zahrnuje celý soubor různých specifických projektů, které jsou, představují ty největší výzvy pro ta naše města, například segveje nebo problematika elektrických skútrů. Není to věc, kterou by mohlo řešit jediné oddělení, nějaké jedno konkrétní oddělení. Jedno oddělení může vést, řídit projekt, ale musí požádat ty ostatní o informace, o podklady, aby bylo možné s tím něco dělat. Nechci teda říci, že ten náš přístup je perfektní, to určitě ne. Samozřejmě tam dochází k určitým střetům mezi teritoriemi, mezi jednotlivými odděleními, ale funguje to, protože co je nejdůležitější, to je ta integrace a komunikace mezi všemi těmi odděleními města navzájem. A stejně jako v mnoha dalších městech v Evropě, máme samozřejmě úřady pro správu města, pro řízení města a oni vlastně stojí jakoby mimo to město. Je to takový britský model. Například problematika nějakých těch postranních efektů té šedé ekonomiky ve městech. To není jenom otázka policejních zásahů nebo jednoho oddělení, které je za ně odpovědné. I tady potřebujeme určité externí orgány, externí struktury. A to je něco, co v současné době se snažíme rozvíjet. A v některých oblastech jsme úspěšní, například u regulace akcí, které se konají ve městě, protože je spousta lidí, kteří chtějí něco organizovat, koncert nebo festival a tak dále. To je ta nejprestižnější záležitost, konaná na nejprestižnějším místě, například na tom hlavním náměstí v Krakově. Takže tady je i spousta organizátorů a my musíme vybrat těch, kteří budou organizovat těch 20 povolených akcí na tom hlavním náměstí, které musíme chránit. A ti organizátoři tedy vlastně, a ty akce vlastně jako sami o sobě mají velkou hodnotu pro lokální komunitu. Čili proto máme interdisciplinární tým, kde jsou zastoupena různá oddělení. Mayor of Krakow created special regulations. Starosta města vytvořil zvláštní pravidla, na základě kterých ti zástupci těch jednotlivých oddělení jsou zastoupeni u těch diskuzí u kulatého stolu o celé této problematice. To je velice inspirující, určitě to vyžaduje energie spoustu lidí, ale myslím, že je to velice hodnotné, protože to vyžaduje velké diskuse. Je tady více otázek adresovaných Anně. Nejprve vám děkujeme za velice inspirující procesy, které jste zde představila. A otázka zní. Tento proces jste definovali předem a pak jste odsouhlasili s obyvatelstvem. A nebo tedy jste vlastně seznamovali obyvatelstvo s tímto projektem v průběhu jeho realizace. Tak jak vlastně jste dosáhli těch výsledků, které jste chtěli? Velice důležité bylo
to konkrétně, co se týče té knihovny. Když jsme začali s tou knihovnou, tak lidé tam v začátku nechtěli žádnou knihovnu, chtěli něco jiného, chtěli tam, já nevím, nějaký fitness, tak nějakou polikliniku, něco podobného. Ale pak si lidé uvědomili na základě těch diskusí, které jsme s nimi měli, že je dobré tam mít tu knihovnu. Takže začali budovat tu knihovnu, začali nám vyprávět své příběhy a také je velice důležité, že se do toho zapojily různé asociace, různá sdružení občanů. Takže když jsme to všechno propojili a když už pak znali ty jednotlivé příběhy, tak vlastně jsme my ze strany města začali přispívat tím, že jsme to všechno sbírali a začali jsme zdůrazňovat, jak je to důležité pro tuto oblast a pro její budoucnost. Takže vlastně to byl dvousměrný proces, protože z jedné strany to chtěli lidé, z druhé strany my jsme také chtěli podpořit vznik té knihovny tam. Takže vlastně takto ta knihovna tam vznikla a teď je zcela integrována do toho území a vlastně odráží to, co místní obyvatelé chtějí a co potřebují. Takže vlastně to bylo výhodné pro obě strany. Oni se s námi chtěli podělit o své zkušenosti a my jsme s nimi chtěli sdílet své názory. Další otázka, Robertě. Historické centrum, které je zařazeno do světového dědictví, zasahuje velice malou oblast, ale je tam také další část historického města. Takže jste vypracovali i nějaké plány i pro ty širší historické oblasti, které zasahují tohle všechno? To je velice dobrý návrh pro nás, protože vlastně tady je to velice významné celosvětové dědictví historické. Ale pokud já vím, tak vlastně není záměr tuto oblast nějak rozšiřovat na straně UNESCO. A máme zde jednotlivé paláce, které jsou velkými významnými památkami. Další věcí je vlastně celá ta krajina, která má svou hodnotu. Pochopitelně tady existují různé objekty s různou charakteristikou a s různou podstatou. A myslím si, že by bylo velice dobré se zamyslet třeba i na strukturou managementu a nad tím, jak vlastně na regionální úrovni je možno vybudovat určitou síť těch lokalit chráněných UNESCO. Takže to je skutečně velice pěkný návrh, který jste zmínili. Myslím si, že mnohé lidi, včetně mě, navštívili Neapol a vlastně ta okolí. A my to vlastně bereme jako celou oblast. Je to takový určitý soubor jednotlivých lokalit, které tvoří jednotný celek. Myslím, že je to velice důležitá otázka, protože i my v Praze máme větší město, které má jednotlivé části, o kterých teď hovoříme. Poslední otázka, takový brainstorming. Od pana Rutkauskasa. Nevychází všechno, o čem my tady hovoříme, z určitého vědomí a uvědomění si dané věci ze strany místních komunit. Nejde tady o to, aby ty místní komunity sami měly zájem na zachování celého tohoto dědictví. Není tady ve středu otázka zvýšení povědomí o všech těchto otázkách mezi obyvatelstvem vašich měst? A nebo je to něco, na čem ještě musíme pracovat, musíme vysvětlovat, co je hodnotné, co je potřeba v tomto směru dělat? Takže pojďme tedy rychle se zabývat touto otázkou.
Já myslím, že podle našich zkušeností v Neapoli otázka řízení je základem všeho a to zvýšení povědomí a vědomosti o těchto otázkách je velice významná. Těmu jsme se věnovali během posledních let. A myslím si, že naši obyvatelé si to uvědomují i v vztahu k tomu, že každoročně se zvyšuje počet turistů, kteří přijíždějí do našeho města. A lidé si uvědomují vlastně tu výjimečnou univerzální hodnotu naší lokality. Ale pak je tady ještě otázka toho, jestli se lidé chtějí zapojovat do rozhodovacích procesů a do jejich řízení. V tomto směru jsme v poslední době pracovali na experimentálním inovativním systému řízení veřejných věcí ze strany místních komunit. Takže takovýmto způsobem ty komunity, pokud se zapojí do toho procesu řízení, mohou těm orgánům města velice pomoci při řešení velice důležitých strukturních otázek města. U nás obyvatelstvo je velice aktivní. Někdy musíme změnit plány, protože lidé jdou do ulic a něco požadují, například zahradu nebo park. A je to zajímavé, ale někdy je to příliš, protože plánování je důležité. Názory lidí jsou také důležité, ale dát to nějak dohromady je velice obtížné někdy. Ale v Lisabonu obyvatelstvo vždy má co říci, takže s nimi musíme pracovat. Je to prostě nutnost. Oni jsou skutečně velmi aktivní. A jak je tomu v Krakově? Je to velmi intenzivní, všechny investice, všechny ty zelené oblasti, to jsou skvělé věci. A vždy se to konzultuje, vždy se o tom diskutuje. Speciálně také s médiemi musíme být propojeni, musíme informovat. Ale je to úžasná věc, protože musíme chápat, že někdy komunita nebo aktivisti nejsou proti té místní samosprávě, oni jsou její součástí a samospráva někdy toto nechápe. Myslí si, že aktivisti jsou inspirováni některými politiky nebo lobistickými skupinami, ale ve skutečnosti lidi mají rádi to místo, kde žijí, chtějí toho chránit, chtějí chránit ten svůj prostor a jsou důležitými partnery na různých úrovních. Například máme velice složitý proces, kdy město investuje do nového paměťového vzpomínkového parku. A v místě, které bývalo koncentračním táborem, a tady máme konflikt. Toto místo je úžasné, nicméně tam se střetávají různé zájmy, developeři, aktivisti. A byl to tedy strašně složitý proces, ale zvládli jsme to, překonali jsme tyto problémy a může to sloužit jako dobrý příklad, jak k tomu přistoupit. Ukazuje nám to, jak je důležité hovořit s lidmi, jinak by to nemohlo fungovat, protože i když město dá prostředky, umožní tuto investici, a má v rukou všechny prostředky, tak to bez lidí to nemůže uspět, protože se může stát, že lidé budou proti. A budou mít pocit, že jim někdo sebral něco důležitého. Oni si to chtějí zachovat, chtějí si zachovat zelený prostor, chtějí mít prostor, kde například si udělat barbecue nebo jít sportovat v létě. Je to součást jejich vzpomínek, jejich paměti, čili toto dědictví je pro lidi důležité a proto je to tak náročná věc.
Určitě to je něco, co jsme za posledních 50 let zažili. Víme, jak ten participativní proces funguje a my všichni architekti, plánovači, to se toho musíme účastnit, musíme být trpěliví a musíme mít ty měkké dovednosti, schopnost komunikovat, vysvětlovat věci, používat i vlastně stejný jazyk s těmi lidmi. Takže jsem ráda, že se na tomto dokážeme shodnout v tom, že máme, že si zorganizujeme takovýto workshop o kulturním dědictví, protože není to jenom o tom, jaký chcete park nebo podobně, ale ti lidi taky musí být v centru toho myšlení týkajícího se ochrany kulturního dědictví. Já vám všem děkuji za tu diskuzi. Máme tady ještě krátkou prezentaci, jeden list se závěry workshopu, na kterých jsme se vlastně shodli dnes odpoledne. Takže bychom rádi tyto závěry prezentovali. Bude to chvilka, minutka a potom se o tom můžeme ještě trošku pobavit. A pak požádáme, nebo Jirka požádá, politické vedení řízení města o závěrečné slovo, protože, jak jsme řekli, vlastně to je ten základ všeho, abychom měli dobrou zprávu, dobré řízení města. Takže jak již vidíte asi tu prezentaci, ano. Můžeme vlastně přejít i na další slide. Takže první věc je rovnováha. Najít rovnováhu mezi ochranou dědictví a rozvojem města, protože města potřebují široký rámec plánovacích nástrojů, které by jim umožnily řešit různé druhy výzev. Takže to je něco, na čem jsme se dnes rozhodli, že můžeme mít různou regulaci, ale v různého rozsahu, ale ten základ, to je ta diskuze. Vedení a řízení. Úspěšné městské plánování potřebuje politické vedení a řízení založené na jasně artikulovaných, formulovaných cílech a prioritách. Samozřejmě tohle by mělo sloužit všem, mělo by to sloužit veřejnému prostoru. Takže to zajímavé u každého projektu, nebo to důležité je, jak vidíme tuto věc, vedení a řízení, diskuze. Před mnoha lety, nebo už mnoho let zpátky až dodnes, všechny změny musí být intenzivně diskutovány se zástupci města, odborníky a místními komunitami. Čím dříve tyto diskuze začnou, tím lépe. Zajištění konsenzu na úrovni strategie na začátku společně se všemi stakeholdery nám pomáhá v těch dalších diskuzích. Čili my se na začátku musíme dohodnout na tom, jaká je strategie, jaké jsou cíle, abychom dosáhli dobrého plánu řízení. A plány řízení vlastně dnes byly prezentovány a musí být nastaveny tak, aby ochraňovaly jak kulturní dědictví a kvalitu veřejného prostoru, tak i život v těch historických městech. To tedy je něco, co musíme mít na paměti. Musíme mít na paměti to, co se děje v tom fyzickém prostoru. Například ten koncept toho velkého náměstí v Krakově, to je skutečně příklad úspěchu, který zahrnuje všechno, trh, vánoční trhy, různé akce, kterých ale není mnoho, takže to se o to musíme usilovat vlastně ve všech těch našich městech, o tyto měkké věci, které se tam budou dít. Orientace na klima, klimatická změna, zlepšení modrozelené infrastruktury, snížení automobilové dopravy, to jsou společné výzvy všech dnešních měst. V historických lokalitách tyto výzvy nabývají ještě většího významu, ale co je ještě složitější, je, že zároveň nesmíme zapomenout na tu ochranu stávajících historických a kulturních hodnot. Musíme lidem vysvětlovat, proč nemůžeme mít například historické náměstí
před, které máme před domem, které zároveň nemůže sloužit jako parkoviště. A zelené prostředí, zelené otevřené prostory a příroda musí být součástí těch městských procesů městského řízení. Proto to je skutečně náročná věc, zejména v těch historických částech města, například v Praze, kde máme určité zelené oblasti i v těch historických částech. A je to dobré, protože lidé mají kam jít, můžou si udělat piknik například, a je to tedy zapotřebí. Dále potřebujeme kombinaci různých plánů, protože to důležité například v Praze ode dneška dále je, a i když už jsme to věděli dříve, že máme ten metropolitní plán, a ten je v měřitku 1:10,000, ale v rámci toho musíme mít i detailnější plány, které berou v úvahu specifikum a charakter určité lokality. A to všechno tedy musí být zahrnuto například do toho plánu řízení, do toho management plánu v širším měřitku. Dále sdílení. Každý projekt v rámci světového dědictví nebo statku světového dědictví musí být předložen výboru pro světové dědictví, co nejdříve, aby byl zajištěn souhlas tohoto výboru, a také hodnocení dopadu je důležité. Dále máme výzvy, o tom už jsme stručně hovořili, ale myslím, že to stojí za vším, o čem jsme dnes mluvili. Pandemie COVID-19 představuje novou výzvu pro všechna města. Musíme jaksi zajistit bezpečné otevřené prostory, musíme také pozbuzovat lidi, aby znovu začali využívat veřejnou dopravu, a musíme ta města změnit tak, aby bylo možné se jimi procházet, jezdit na kolech a podobně. Tak to je vše. Možná, že bych se jenom mohla rychle zeptat, jestli na to někdo chce reagovat. Já myslím teda z účastníků tohoto semináře. Pokud teda nejsou zájemci to nějak okomentovat a reflektovat vaše postřehy k tomuto, tak já bych chtěla předat slovo Jirkovi, chtěla bych vám poděkovat za pozornost a půjdu domů, sundám toto sako a budu se zase věnovat svému home officeu. Takže myslím, že nastal čas, aby pár slov řekla na závěr ředitelka odboru kulturního dědictví UNESCO, paní Segal. Děkuji velice. Bylo to skutečně velice zajímavé zasedání dneska. A skutečně vám blahopřeji všem za vynikající iniciativu a za ty iniciativy, která všechna ta města provádějí. Skutečně to pro mě bylo velkým potěšením. A jak už jsem říkala dříve, jsem velice ráda tomu, že společně všechny tyto akce provádíme, a vlastně výměna informací mezi námi všemi je velice významná. A to je důležitý aspekt naší práce. Nechci se tedy věnovat jednotlivým bodům, těm jednotlivým případovým studiím, které zde zazněly. Tak každá ta studie se vyznačovala určitými konkrétními rysy, ale také v nich bylo možno vidět několik společných rysů. A to je zapojení komunity, místních komunit, vlastně velké věnování pozornosti materiálům, barevné kompozici a podobně, a uvádím toto vše do rovnováhy. Také velký význam byl kladen také zapojení místních komunit a vlastně budování udržitelné dopravy a veřejné dopravy ve městech a udržování udržitelného rozvoje. Ale řešení, která vlastně nakonec přijmeme, musí být velice konkrétní a velice účinná. Jak už jsme právě slyšeli,
musíme se věnovat různým oblastem, krajině a plánování na úrovni krajiny. A potom se musíme také věnovat těm jiným menším měřítkům, středním měřítkům podobně. Musíme se podívat na specifika například konkrétních fasád a podobně a zajistit určitou vlastně integritu jednotlivých prvků. Pochopitelně v tohle všechno a tyhle všechny prvky jsou skutečně velice významné a v tomto směru je potřeba vypracovat takové přesnější plány, které budou zasahovat i ty sousední oblasti poměrně detailně a bude na ně uplatňována také poměrně detailní regulace. Zaznělo zde mnoho velice zajímavých bodů a také zajímavé příklady, ale chtěla bych se teď zaměřit na pár věcí. Za prvé, ve všech těch závěrech vám musím připomenout, že historická městská krajina je velice významný pojem a může to být velice významný přístup. A ta doporučení o městské krajině je potřeba se jimi řídit. Občas tam najdete i některá neobvyklá doporučení nebo neobvyklé aspekty ochrany historického dědictví. Protože my nehovoříme o historickém dědictví izolovaně. Když se podíváme na jednotlivé budovy, tak je to pro nás jednoduché vzít tu jednotlivou budovu a hovořit o jejich specifických aspektech, jejího uchování, ochrany a tak dále. Ale na úrovni města to nemůže fungovat, protože město není jeden velký památník. Takže když vezmete v úvahu veškeré kroky, které přijímáte, tak tomu musíte přistupovat trošku jinak. To znamená, že každodenní život lidí, jejich potřeby, jejich touhy, jejich potřeba nákupu, potřeba bydlení, potřeba trávení volného času, tohle všechno musí být bráno v potaz a musí to být integrální součástí všeho toho procesu. Takže vlastně nemůžeme mít nějaký izolovaný samostatný plán řízení, nějaký městský masterplan a podobně. Jak říkal třeba Robert předtím u Krakova, to je velká výzva vlastně integrovat veškeré tyto aspekty do toho plánu řízení. A toto všechno integrovat do nějakého širšího masterplánu. Ale ten masterplan je přitom něco, co by mělo existovat na úrovni krajiny, to znamená na úrovni vyšších atributů, protože vlastně se nehovoří úrovni jednotlivých identit. Tady je potřeba identifikovat veškeré prvky, které je potřeba chránit a vlastně tyto všechny prvky pak musí být zapojeny do toho širšího plánu rozvoje. A tady je také velice důležité si uvědomit, že mnohé tyto věci jsou intersektorální, to znamená, že když například rozvíjíte projekt nějaké nové zahrady nebo nového budovu nebo nějaké vlastně revitalizace nábřeží a podobně, tak tohle je součástí celkového velkého procesu ochrany historického dědictví. A vlastně všechno musí být chráněno. A pokud existuje jakákoliv možnost, jakmile je zde nějaký potenciál toho, že by to mohlo mít vliv na historické dědictví, tak pochopitelně všechny tyto otázky musí být dále vlastně předány Výboru pro světové dědictví a vlastně musí s nimi být konzultovány v tom Centru pro světové dědictví UNESCO. A vlastně, když zde potom dochází k nějakému
konfliktu, který je potřeba řešit, tak je potřeba vlastně hledat nějaké řešení na základě pozitivních vztahů mezi plánem ochrany, plánem památkové péče a plánem rozvoje města. Tady také musíme brát v úvahu to, že veškerá ta veřejná prostranství musí také brát v úvahu místní identitu dané lokality a podobně. A také je potřeba udělat velice detailní inventuru, o čem se tady také hovořilo. A vlastně musí do toho být zapojeni všichni lidé, kteří do toho zapojení mohou být. Vlastně je to otázka diskutování a zapojení místních lidí do projednávání těchto otázek. A protože vlastně ti lidé pocházejí z těch míst a vlastně mají zájem na tom, aby bylo naleženo řešení, které bude smysluplné i pro ně, i z hlediska světového dědictví. A co se týče situace za covidu, tak nám v tomto směru hodně mohou pomoci ty různé digitální platformy, které nám umožní třeba se kontaktovat s lidmi, zapojit lidi. A existují k tomto směru různé služby, které nám mohou v tomto napomoci z hlediska třeba vypracovávání těch nějakých infrastrukturních sítí, sledování mobility a nacházení možností ke snížení dopravy v městech. Tak, aby ta města byly, řekněme, příznivější z hlediska klimatických podmínek a zachování nebo přizpůsobování se klimatickým změnám. A vlastně zde vlastně máme otázky teď nárůstu covidu a vlastně otázky zachování blahobytu obyvatelstva a zvýšení jejich odolnosti proti nepříznivým vlivům. To je všechno vlastně vzájemně provázáno, třeba i s tou otázkou omezování dopravy a podobně. Takže musíme hledat způsoby, prostřednictvím kterých zajistíme, aby lidé dosáhli toho blahobytu, který by si přáli. Já vám všem chci ještě jednou poděkovat za účast a především tedy magistrátu města Prahy za spolupráci při organizaci tohoto semináře a také bych chtěla poděkovat všem městům, kteří se zapojili do tohoto semináře za jejich prezentace. Chci poděkovat všem odborníkům, kteří pracovali na realizaci tohoto semináře a také na realizaci těch změn, ke kterým dochází ve vašich městech. Děkuji. Děkuji vám velice za vaše slova a myslím si, že je na čase, aby nyní řekl závěrečné slovo pan Hlaváček, náměstek primátora města Prahy. Já budu krátký, protože to byl dlouhý výživný den. Já děkuji všem kolegům od Lisabonu po Krakov a těším se i na budoucí spolupráci, protože jsme pravděpodobně založili několik přátelských kontaktů, tak doufám, že v tom vydržíme. Všem přeju krásný zbytek den a děkuju za ty závěry. Thank you very much. Děkujeme. Děkuji ještě jednou a teď paní Třeštíková, zástupkyně primátora pro kulturu v Praze. Já vám moc děkuji za dnešní inspirativní den.
Dnes se tu hovořilo mimo jiné o tom, jak důležité je vytvářet nejen statické plány, jako je územní plán nebo podobné dokumentace, ale také systém správy a péče o historické části měst. A právě v této souvislosti jsem velmi ráda, že se nám na konci roku 2019 konečně podařilo schválit management plán pro historické centrum Prahy, což byl výsledek mnoha let práce a složitých debat, kde bylo zapojeno mnoho institucí, a které se na péči o centrum Prahy podílejí, a z dnešních diskuzí si odnášíme mnoho inspirace, jak jednotlivé části našeho management plánu uvádět v život. Nás čeká také veliký úkol, jak po konci pandemie obnovit život v centru Prahy. Dosud bylo zatíženo masivním turistickým ruchem, který ze dne na den zmizel, a my samozřejmě zkoušíme tuto pauzu využít k tomu, abychom centrum Prahy zbavili nánosů, které my skoro označujeme až jakoby prvky Disneylandu, a je to od bytů, které fungovaly hlavně jako pro využití Airbnb, tak se pomalu vrací stálí obyvatelé, a do krámů, které zase fungovaly hlavně jako suvenýr shopy, možná snad vrátí služby pro Pražany. A je to pro nás klíčová výzva posilovat město tak, aby bylo obyvatelné i v centru, aby se tvořily komunity. A já jsem dnes slyšela, řekla bych snad ve všech prezentacích všech měst, že vlastně tento propad v turistickém ruchu je opravdu fenomén, který nás všechny spojuje. Spojoval nás jak overturismus a negativní prvky s ním spojený, tak právě teď výpadek a ta pauza, tak se těším, nebo doufám, že dnešek by mohl být nějakým novým začátkem, jak spojit síly a společně vlastně tuto příležitost vzít a nějak se posílit, z krize být silnější. Jinak moc děkuji všem v UNESCO za vynikající spolupráci při přípravě konference. Moje velké díky patří fantastickým moderátorům Jiřímu Jarošovi a Rozálii Kašparové. Za těm moc děkuji, bylo to asi náročné pro ně dneska, zvládli to fantasticky. A ještě, abych nezapomněla, nebo není to naposled, ale děkuji moc krát odboru památkové péče řediteli Jiřímu Skalickému, pod který spadá gesce tedy památkové péče, a všem jeho kanceláři, kteří se na přípravě dnešní konference podíleli. A last but not least Kristýně Drápalové, která vlastně stála za celou organizací a za vším, co bylo potřeba s touto konferencí vyřídit. Takže všem opravdu moc děkuji vám, co jste se zúčastnili a byli jste inspirací pro nás. Moc děkuji za váš čas, moc si vážím toho, že jste nám věnovali dnešní den, a jak říkal Petr Hlaváček, myslím si, že by to mohlo být, hezký začátek dlouhého přátelství. Tak hezký odpoledne, hezký večer, děkuji moc krát. Thank you very much. Thank you for all. Děkuji velice, děkuji všem za to, že jste se zapojili do této akce, i za vaši ochotu se podílet na budoucnosti Prahy. Také vám děkuji za veškeré prezentace. Strávili jsme několik intenzivních hodin tím, že jsme sdíleli informace, diskutovali jsme mnohé problémy. Pro nás to bylo velice užitečné. Věřím, že se nám podaří se brzy setkat naživo v našich městech a budeme dále spolupracovat tak, jak jsme spolupracovali doposud. Děkuji vám za dnešní den, přeji vám příjemný večer a vlastně hodně štěstí i ve vaší další práci. Děkuji.